jdeš se mnou. Jo. Jde se, jak do výšky. Už se to rozjíždí. Teda, to bude. Dobrý brděho. Dobrý, nebojíš se, Viki? To je. To nejsou vasiči, to je pivovar. Pozor, tam ještě ráskový hlavu náš, tam se nesmí dívat. Co? To už zkoušel, Viki, nejo. Co? Není špatně? Vicky už nemá žádnou. Ty Višňová. My se pak tak musíme dát něco ještě na řízení. Takže máme kliškovku a ty až... Tak se podívej, jak paní tam káže nějaký trámo. Nemůže se rozhodnout. Nemůže se vyšlo. Policejní, co? Je to policejní? Jo? Tak policejní pět. 55, 45. Počkej, rozbalíme se až doma, aby si jde. Yeah.
tam prdla sestra, jo, tak říká to teda ne. Jašiku, jaký je koníček? Jo, líbí se ti? A co tady jdeme? Ahoj! Čau! A jedeme dom! Kluci, ahoj! Čau!